Na závěru minulého týdne uh, policisté z ředitelství pro mezinárodní policejní spolupráci předávali do zahraničí čtyři hledané osoby, které byly v České republice zadržené díky záznamům v šengenském informačním systému. Uh, Jedno to předání vybočovalo poměrně podstatně z běžné praxe, protože se jednalo o osobu, která byla duševně nemocná, byla odsouzena uh, k tomu, aby strávila život psychiatrické léčebně. A tenhle ten člověk při předání kladl poměrně aktivní odpor, to znamená, museli jsme využít služeb kolegů z Pražské cizenecké policie, z jejich taktické jednotky, kteří nám pomohli toho člověka specifikovat. A ve spolupráci s kolegy z Nizozemské vojenské policie, kteří prová plní podobné úkoly jako cizenecká policie v České republice, se podařilo osobu naložit do letadla a bezpečně dorazila do Nizozemska.